V neurologické ambulanci ošetříme něco přes 100 pacientů měsíčně. Vyhledávají nás hlavně pacienti s bolestmi hlavy, s bolestí zád. Samozřejmě zde sledujeme i pacienty s chronickými onemocněními, jako jsou různé komplikace u pacientů s cukrovkou nebo pacienty po prodělané mozkové příhodě nebo se závažnějšími onemocněními, například po operaci mozku, ať již pro mozkové nádory nebo pro nějaké cévní malformace, které se řeší operativně. Je tady velice dobrá spolupráce a návaznost na rehabilitační oddělení, hlavně co se těch pohybových onemocnění a potíží týče. Takže to je pro pacienty zde velkou výhodou, že mohou pokračovat po tom akutním zaléčení medikamentózně, ať už tabletkami injekčně, nebo je tady tedy i možnost infuzní takové intenzivnější terapie, co se bolesti týče, například u těch bolestí zád, krční, hrudní, bederní, páteře, tak máme dobrou spolupráci a veliká výhoda je návaznost na interní oddělení. Jinak tedy pacienty na speciální vyšetřovací metodiky posílám zde v nemocnici, to je samozřejmě rentgenové vyšetření nebo ultrazvukové vyšetření, hlavně vyšetření krčních tepen. A potom, co se týče takových specializovaných vyšetření, jednak záznamu mozkové činnosti, to si dělám v ambulanci v Praze, kde si i ty záznamy pacientů sama popíšu.